Rusky by měli přemlouvat. To je Yeah!
Pojď s ním. Dobře. Thank you.
ještě po balonu. Oh, my God.
Pojď, Bane, pojď.
dolů. Děkuji, Kubo!
Thank you.
Thank you.
dávají jednoduchý koše. Po nějakým třetím útočním skoku, co mají. To vám nevadí, jako, jo, nebo co? Potřeš si dát tamhle body jenom, nebo co, jako? Tohle tě nezajímá? Mě tohle zajímá, vy jsteš tamto! Right.
Tady on hraje, tak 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 on hraje,
Thank you.
Teď vám zpátky. Až tak, pane.